Co je to ideologická subverze a proč je důležitá, aby jsme pochopili současný stav ve světě a i u nás v České republice? Co jsou to takzvané aktivní opatření? Jaký je rozdíl mezi agentem, asetem a užitečným idiotem? Na to všechno se podíváme v dnešním videu. Ahoj, já jsem Jirka, na tomhle kanálu rozebírám různé politické témata, v poslední době zaměřené hlavně na celosvětovou globální politiku a na hlavně ruský vliv, který je aktuálně hlavním hybatelem světového dění. Ideologická subverze je forma aktivního opatření. Je to asi nejdelší a nejpropracovanější forma aktivního opatření, kterou zatím známe, o které zatím víme. Představili v roce 1984 v Americe jistý ruský agent, sovětský agent, bývalý Jurij Bezmenov. Byl to vlastně agent KGB, který zběhl na západ, protože nesouhlasil s tím, co dělá Sovětský svaz. Přišel na západ a začal vystupovat různě v médiích a v televizích, ale nikdo ho neposlouchal. Ukázalo se tam takové to typické americké ego, jakože no my jsme nejlepší, nám se to určitě nestane. Kdyby Amerika tehdy poslechla Jurije Bezmenova, tak se nemusí dít vůbec nic z toho, co se děje aktuálně. A možná by ani Trump nebyl prezident. Pojďme se tedy podívat, co je to ta ideologická subverze. Ideologická subverze se dělí na 4 části. Demoralizace, destabilizace, krize a normalizace. Nejdůležitější a hlavní částí je hned ta první, demoralizace, která trvá 15 až 20 let. Jejím cílem je zrušit tradiční hodnoty, zrušit přemýšlení lidí, celkově vyvolat, aby lidi měli pocit, že neví, co je pravda, že žijí vlastně v takovém informačním chaosu. Taky zlikvidovat tu morálku společnosti, zlikvidovat různé zaryté hodnoty té dané země, zlikvidovat kulturu té země, poštvat lidi proti sobě a různě podobně. Celkově prostě demoralizovat ty lidi. To znamená, že se vlastně odkloní od toho, co byli původně, ztratí své původní identity. Výsledek téhleté fáze je hlavně ten, že lidi ztrácí kritické myšlení a hlavně nejsou ochotní přijímat fakta. A i když je jim pravda postavená přímo před oči, tak o tom budou říkat, že to jsou lži a nebudou ochotní tomu věřit, protože jsou za těch 25 let té intenzivní manipulace a demoralizace úplně rozbití. Druhá fáze je destabilizace. Tahle ta fáze se zaměřuje čistě na kulturu, vzdělání a na pilíře státu. To znamená zničení ekonomiky, zničení celkově té kultury a subvertování toho vzdělání. To znamená, že do vzdělání se začnou pomaličku vsouvat věci, které by dříve byly nepřípustné. Začne se rozkládat ekonomika, volby začnou vyhrávat postupně radikálnější a radikálnější strany a lidi, právě kvůli tomu, že lidi jsou už demoralizováni z předešlých 25 let. Celá tato fáze trvá vlastně 3 až 5 let. Jejím cílem je tam vlastně být po jedno volební období a totálně zlikvidovat ten stát, co se právě týká takových těch státnických pilířů, jako je právě ta ekonomika, kultura, armáda a podobně. Členové těch radikálních stran jsou většinou užiteční idioti, agenti nebo aseti z Ruska nebo Sovětského svazu dříve a pokoušejí se vlastně takhle infiltrovat stát, protože ty lidi jsou zmanipulovaní a tím pádem je volí. Cílem je, aby se ten stát celkově stal křehký a podlomený na další fázi. Další fáze je krize, ta trvá 2 měsíce až půl roku. Cílem je vytvořit co největší chaos, aby lidi začali volat po silném vůdci, který je konečně sjednotí a dotáhne je do toho nějakého lepšího věku. To znamená, že se hodně dějí státní převraty, ekonomické převraty, mění se režimy a podobně. Dostáváme se do 4. a poslední fáze, což je normalizace. Normalizace má za cíl normalizovat ten nový režim a ta trvá neomezeně dlouho, protože to je v podstatě to trvání toho nového režimu. A co je zajímavé, začínají se tam likvidovat zastánci a tvůrci toho převratu, toho, kdo vlastně dovedl tu danou zemi k tomu, aby byla podvolena Rusku. Takže Rusko v této fázi začíná likvidovat užitečné idioty a různé asety a agenty, který vlastně tu danou zemi dovedli do této fáze. Proč? Protože tihleti agenti, aseti a užiteční idioti se stávají nebezpečnými pro ten režim. Z toho důvodu, že nebudou schopni naplňovat ty populistické keci, co slíbili lidem. Tím pádem se vlastně stávají nebezpeční pro ten nový režim a pro nového diktátora. O další věci, o které si v tomhle videu povíme, jsou takzvané aktivní operace nebo aktivní opatření. S tímhletím pojmem původně přišel Vladimír Krůčkov v Rusku, neboli tehdy v Sovětském svazu. A aktivní opatření obsahují různé dezinformační kampaně, obsahují různé psychologické operace, obsahují různý
kompro na různé lidi. Můžou tam být i krycí organizace, může to být třeba firma, která se vydává například za neziskovou organizaci nebo za svobodné médium, ale ve skutečnosti šíří ruskou propagandu. Můžou tam být i nějaké falešné opozice, což Rusko a Sovětský svaz dělá velice rádo. Sovětský svaz si vytvoří nějakou stranu, která se tváří jako opozice tomu režimu a tato opozice postupně na sebe začne nabalovat lidi, kteří bojují proti tomu režimu. Tím pádem Rusko takhle vlastně vytvoří past na ty lidi, který potřebuje pochytat. Lidi se nachytají na tu opoziční stranu, která bojuje proti tomu režimu, ale ve výsledku se ukáže, že tohle byla falešná opozice, takže Rusko je všechny pozavírá. Sovětský svaz to udělal už v roce 1922, jmenuje se to Operace Trust, když tak si to najděte. Do aktivních operací patří takzvaní agenti, aseti a užiteční idioti. Agent je vyloženě člověk, který ví, co dělá a dělá to s jasným záměrem a s jasným cílem. Jeho motivace jsou ideologie, peníze, vydělání, získání vlivu a podobně, něco, co mu prostě slíbí ten režim. Třeba jeden z nejznámějších agentů současných je Vladimír Putin, který byl přímo agentem KGB nasazeným v Německu. Další, kdo tam je aset. Aset není agent, ale aset je nějaký vlivný člověk, který je užitečný pro ten daný režim. Může to být informátor, může to být politik, celkově je to nějaký člověk, který mu Rusko vlastně pomůže k moci. Například typicky ruský aset je například u nás v České republice Andrej Babiš, jo, protože Rusko mu od začátku, nebo Sovětský svaz mu od začátku vlastně poskytoval extrémní množství prostředků, aby on mohl získat obrovský majetek. Následně k tomu mu pomohl se dostat do politické moci pomocí různých dezinformačních kampaní tady u nás. Takže je to vlastně člověk, který není agent, ale je ruský aset. Tenhle ten pojem aset se velmi málo zmiňuje. Je to takový mezistupeň mezi užitečným idiotem a agentem. Každopádně ty aseti mnohokrát bývají důležitější než agenti nebo užiteční idioti. A užitečný idiot je člověk, který vyloženě prosazuje zájmy Ruska, sdílí to třeba na internetu, na Facebooku, sdílí různé příspěvky, píše komentáře a podobně, ale dělá to ze svého vlastně přesvědčení. To znamená, že on šíří ruskou propagandu, protože je ruskou propagandou ovlivněn. Pojďme si říct, co byla současná největší aktivní operace nebo aktivní opatření za posledních, řekněme, 30 let. Byl to přesně COVID-19. Protože když si vezmete, tak COVID-19 a to, jak fungují kulty nebo sekty, je prakticky úplně to samé. První, co potřebujete, je vyvolat v člověku strach, následně ho izolujete a následně do něho začnete pumpovat informace. Ideálně těch informací co nejvíc, aby to způsobilo chaos. A pak vlastně se člověk chytne jenom toho jednoho proudu, který potřebujete, protože vy mu řeknete, že ano, tohle je chaos, to není pravda, pravda neexistuje, drž se tohoto, protože tohle je pravda. A tohle přesně se stalo během covidu. Během covidu Rusko vlastně zneužilo covid, anebo taky tady je vlastně hypotéza, že covid byl záměrně vypuštěn Čínou, aby Rusko mohlo využít toho jako aktivní operaci, což by celkem dávalo smysl, protože Rusko a Čína spolupracují. Během covidu se začalo šířit obrovské množství dezinformací, úplně všeho druhu. Od různých politických dezinformací, od překroucených normálních informací, to znamená od nějaké překroucené pravdy, až po mimozemšťany, po ezoteriku a úplný nesmysly, jakože třeba světu vládnou zlí reptiliáni, kteří jsou ve skutečnosti američtí politici, nebo britská královna a podobně nesmysly, jako šířila třeba Soňa Peková. Jinak se šířily různé dezinformace a nesmysly o například očkování, že to západní očkování je špatné a že to zabíjí lidi a něco, na což vlastně neexistovaly vůbec žádný čísla v té době ještě a přesto se to šířilo. Další věc to byla, že vlastně Sputnik je vlastně jediná ta vakcína, která je ve skutečnosti bezpečná. Tohle se hlavně začalo šířit v ezoterických komunitách. Pak se začalo taky šířit, že na Ukrajině jsou velké zlé biolaboratoře, ze kterých ve skutečnosti unikl covid. Nic takového se neprokázalo, nic takového tam nebylo, byla to záměrně Ruskem šířená dezinformační kampaň. Zajímavé bylo, že v tomhletom roku 2020 a 2021 se začalo šířit obrovské množství dezinformací, které podkopávaly důvěru v Evropskou unii, evropský systém a podkopávaly nějakou představu o Ukrajině. A tady se vlastně vytvořil ten narrativ, že Evropská unie je špatná, Evropská unie dělá cenzuru, Evropská unie je progresivistická liberální diktatura a podobný nesmysly, protože když si dáte slovo diktatura a liberalismus, tak to vlastně nejde dohromady, jo? Protože liberalismus je opak slova diktatura.
Jo, když žijeme v demokracii a můžeme si něco volit, je to liberální. Kdybychom nežili v demokracii, měli bychom jasného diktátora, tak to je totalita. Opak totality je liberalismus. Říkat liberální totalita je prostě nesmysl. To nejde takhle použít toto slovní spojení. To je to samé jako, že máme progresivismus, máme konzervatismus. Je to taky úplně, je to vlastně opak, nemůžeme to spojovat. To je, jak bych řekl, že progresivní konzervatismus, je to nesmysl. Takže v tohletu dobu se začalo šířit různé dezinformace o té Ukrajině, což se taky šířilo v ezoterickém světě, což například šířila Sonja Peková, která říkala, že na Ukrajině jsou biolaboratoře. Později se to ukázalo jako úplný nesmysl. Samozřejmě i v Americe se to začalo podobně šířit, ale v Americe se dezinformace šířily už od roku 2016 až 2017, kdy vlastně takzvaně vznikalo takzvané hnutí QAnon, což bylo vlastně konspirační hnutí, které spojilo všechny existující konspirační teorie do jedné superkonspirace a řeklo, že vlastně Americe a hlavně že v Americe vládnou demokratičtí politici, kteří jsou zlí pedofilové a satanisti, kteří zabíjí děti a pijí dětem krev. Člověk, který je má z tohoto vysvobodit, je Donald Trump. Tady Donald Trump získal tu svoji obrovskou podporu, protože když matkám, který mají 2měsíční dítě, řeknete, že politici vraždí děti a pijí tomu krev, tak ta matka tomu prostě bude věřit. A protože to je matka, tak to bude šířit mezi ostatní matky. I když je to nesmysl, tak má prostě přirozeně strach o to dítě. Je to naprosto logické, že to bude šířit. Takže tohoto se v Americe extrémně zneužilo. Vyvrcholilo to v roce 2021 útok na Kapitol, když Trump vlastně přes svoje velký ego nebyl schopen zvládnout prohrané volby. V roce 2022 se stalo co? Útok na Ukrajinu. A Češi, Slováci, Maďaři, Poláci a hodně velká část Evropy se začala prostě přirozeně stavět na stranu Ruska, protože už byla 2 roky předtím subvertovaná tady těma ruskými myšlenkama, ruskou propagandou. Jenom pro kontext, ruská propaganda 21. století se nevztahuje pouze na to, že zvelebuje nějaký stát. Moderní způsoby propagandy se vztahují hlavně na to, že kritizují a diskreditují odpůrce, jo? A nemusí ani vychvalovat Rusko. A taky šíří co nejvíce informací, abyste si mysleli, že je těch informací tolik, že tomu se nedá věřit, všechno říká něco jiného. To je vlastně ten ruský cíl, co oni chtějí, abyste si mysleli. To je taky důvod, proč většina lidí v současné době nemá rádo Ukrajinu. Nemají jediný důvod pro to, aby neměli rád Ukrajinu, jenom prostě jsou naskákaní na tu ruskou propagandu, která vlastně masírovala tu jejich psychiku už 2 roky předtím, tím pádem je vlastně předpřipravili na to, aby tu Ukrajinu nenáviděli. Ti lidi tu Ukrajinu nenávidí, ale vlastně neví proč. A teď si to ty lidi šíří mezi sebou a vymýšlí si různé informace, aby si to jenom odůvodnili. Třeba říkat, že Ukrajinci berou Čechům práci, je nesmysl, protože Ukrajinci pracují na pozicích, kde nechcou pracovat Češi. A druhá strana vám zase bude říkat, že co tady ti Ukrajinci dělají, když vůbec nepracují. Tak jako vyberte si, buď budou pracovat, nebo nebudou pracovat. Pak hodně lidí říká, že proč Ukrajinci nebojují za svou vlast. Protože Ukrajinci moc dobře ví, že tady ta válka je úplně zbytečná, že proč by měla Ukrajina bojovat zaprvé za skorumpovanou zemi, která je vysávaná ruskou mafií, za druhé, proč by měla bojovat proti státu, který je nikdy neporazí a úkolem toho státu není porazit Ukrajinu. Úkolem Ruska není porazit Ukrajinu, získat ukrajinské území. Úkolem Ruska je udržovat válku na Ukrajině co nejdelší dobu, aby se právě destabilizovala a úplně zničila, ekonomicky vyčerpala a psychicky vydeptala ta Evropa. To je jediný cíl, co tam to Rusko má. Jo? To, že Rusko pořád vyhrožuje, že na nás zaútočí, je jenom kvůli tomu, aby nám vyvolalo vlastně nějaký strach a po případě, aby vlastně donutilo NATO reagovat, aby se to NATO vyprovokovalo k tomu, aby zaútočilo na Rusko. Tím pádem to Rusko udělá vlastně takovej vyšší level útoku pod falešnou vlajkou. To znamená, že NATO zaútočí samo od sebe kvůli tomu, že bylo vyprovokované, ne kvůli tomu, že by se Rusáci převlíkli za vojáci NATO a zaútočili na své území. Toho by Rusko neudělalo. Rusko má na to hodně vyšší level. Jako Západ jsme Rusko extrémně podcenili, co se týče tady těch vlivových operací, psychologické války a podobně. Pokud chce Evropa investovat do zbrojení, tak by určitě měla zvyšovat výdaje na obranu, ale hlavně by měla zvyšovat výdaje a zaměřit se na psychologické operace, psychologickou válku a dostat ty lidi zase zpátky na tu správnou stranu. Ne přímo na to, aby byli ideologicky stejní s Evropou ti lidi, ale aby lidi měli zpátky ty demokratické myšlenky a aby si uvědomovali, že tady ty ruský
psychologické operace jsou stejně nebo-li dokonce více účinný než přímo válka. Jo? Bohužel lidi jsou naučení na to, že když jim nepadají bomby na hlavy, takže se nic neděje, ale opak je pravdou. Jo? Ta válka 21. století se neběží na... Válka 21. století není někde v zákopech nebo na poli, ale válka 21. století se vede v hlavách lidí, protože tam můžete válčit taky, a když dokážete lidi zmanipulovat a přesvědčit k tomu, aby se dobrovolně přidali na stranu Ruska, tak nebude to Rusko muset ani útočit a lidi se prostě přidají dobrovolně nebo si zvolí politiky, kteří budou hájit ruské zájmy. Takže určitě tohle je mnohem nebezpečnější, než kdyby vlastně Rusko tady vlítlo s tankama, protože my Češi jsme v tomhle velice zkušení. Nás Čechy, když chce někdo obsadit, tak je vítáme s otevřenou náručí a řekne jim klidně tady přijeďte a bude tady 40 let. My si na vás budeme stěžovat, ale stejně s vámi nic neuděláme.